Pane Zaorálku, premiér Nečas se přece netajil tím, že pro Českou republiku není přijatelné, aby nemohla jezdit na klíčové summity Evropské unie. Proč tedy dnes takové překvapení i ze strany ČSSD? Protože na Evropském výboru například poslanecké sněmovny rozhodně jeho postoj nebyl takový, že by naznačoval, že odmítneme tady tuto fiskální smlouvu, tak je v souvislosti s tím vložením peněz Mezinárodnímu měnovému fondu, dohodu s Českou národní bankou, to, co předcházelo, mluvilo dokonce premiér o podmíněném souhlasu s tou smlouvou a stejně tak to vnímala i Evropa, protože pokud něco zaznělo z úst premiéra, tak to bylo chápáno, že po určitých dohodách, hledání kompromisu se Česká republika podle všeho připojí. Já naprosto nepřijímám to, co jste teď řekla, že podmínkou bylo, že nejsme rovnocennými partnery. Já si myslím, že to muselo působit úplně kuriozně. Já jsem řekla tuto věc, že... Ne, to řekl premiér Nečas, že chce být rovnocenným partnerem a že nás tam naplno nevezmou. To přece je podobné stanovisko, které hájili i jiné země. A my jsme svědky toho, že Poláci byli schopni, a ten kompromis je dokonce včlen do té smlouvy, že se budou i členy země, které nejsou členy eurozóny, tak se budou moci některých summitů účastnit. Tam je dokonce vypsáno, u jakých témat tam musí být. Takže tady se dokonce podařilo dosáhnout určitého kompromisu, což je přece to, čeho se měl zúčastnit i český premiér. Já upozorňuji na to, že v té debatě, která předcházela, se český premiér a Česká republika neozvala. To byly jiné země, které o tom mluvili. Český premiér s tím přijel najednou úplně, dá se říct, za 5:12 před tím summitem, postavil to jako podmínku sine qua non a dokonce, když nebyla 100% splněna, tak řekl, že mu to, a navíc si myslím, že je úplně nedůstojné, je to ohánění se prezidentem, protože jestli chtěl mít premiér mandát parlamentu, tak měl tu diskuzi před tím samotným. To mezivládní dohoda, zatím on čekal samozřejmě, premiér čekal na ten mandát od vlády. Rozpor je už v tom, co vlastně bylo získáno v rámci mandátu od vlády. Premiér neměl parlamentu. V tom mandátu nenajdete, že měl mandát odmítnout tu smlouvu. Dobře. A kdyby chtěl se opřít do parlamentu, tak by se možná divil, že by ten mandát dostal.